Čau, jedeme ve vozíčku. Druhá část. Max Panáčku. Třetí část. Evinka si může vybrat z jídla. Buď to kapsička, výborná, taková tvrdá granulka, nebo šlupka od okurky. Ano, tak. A teď se koukejte. Granulka. Ano, granulka. A to okurka. No, okurka. To je lepší. Kačka si radši vybere okurku, aspoň ta naše.